Strana 26, cvičení 2. Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak si to přečteme. V sadu rostlo 356 meruněk, 525 jabloní a 236 broskvoní. Sadař některé staré stromy vykácel. A vysadil několik nových. Kolik meruněk, jabloní a broskvoní v sadu roste, A teď tady koukám A, B, C, vykácel, vysadil. Tak, jak bychom to mohli vyřešit? Nějaký zápis. No, já bych to zapsal pomocí tabulky. Takže nejdříve, co tady všechno rostlo v tom sadu. M jako meruňky, J jako jabloně, B jako broskvoně. Kolik kterých bylo? Uh, 356 meruněk, 525 jabloní a 236 broskvoní. A teď ten sadař vykácel, čili k jako kácel a vysadil s jako sázel. A kolik čeho a Vykácel 62, vysadil 12. Vykácel 36, jsme u Jabloní a vysadil 52. A ještě broskvoně, KCL 51 a vysadil 28. Tak, teďka si přisuneme, kde je pravítko. Aha, až tady dole. Takže si ho přisuneme, všechno to pěkně potrhneme, no a jdeme počítat. Takže za A to byly meruňky, jo, jde to po pořadě. Takže meruňky, kolik jich tam je? 356 a teď jdeme kácet, to znamená ubírat. Minus 62 a tuhle tu práci dáme do závorky když dokácel, tak teprve potom začal sázet. Sázet znamená přidávat. Plus 12, rovná se. No, docela složitý příklad. V hlavě ne, raději písemně. Takže nejdřív tu závorku. 356 minus 62. Tak, vezmeme si to pravítko, podtrhneme příklad a jdeme na to. Odčítáme, jo. 2 a kolik je 6 a 4. 6 a kolik je 5 nejde, 15, 9. Vracím 1 a kolik je 3 a 2. Takže závorka to je 294 a ještě plus těch 12. Takže radši si to zasedám pod sebe, 294 plus nemusím psát 12. Pozor na ty sloupečky potrhnu a jdu počítat. E, sčítání plus 2 plus 4, 6. 1 plus 9, 10. Napíši nulu. Jedničku Připočtu počtu. 1 plus 2 rovná se 3. Takže nyní je v sadu. A co to byly? Meruňky. 306 meruněk. Je to tak? Podíváme se. Ano, je to tak. Tak a teď dejme na jabloně. Bčko. Tak 525 jabloní, potom 36 vykácel, dám si to raději do závorky a ještě bude sázet 52. Je to dost složité, takže si to napíšeme pod sebe. 525 25 minus kolik? 36. Pravítko. A jdeme počítat. 6 a kolik je 5? To nejde. Takže já si musím počít. 6 a kolik je? 15, 9. Když jsem si pučil, tak to musím vrátit, tak to tady vrátím k téhle té trojce, takže to už jsou 4 a kolik je 2, nejde, takže si zase pučím. 4 a kolik je? 12 a 8. A tady jsem si pučil, tak si zase vrátím 1 a kolik je? 5 a 4. Takže po vykácení tam je 400 89 stromů a jdeme sázet plus 52. Takže 489 plus nepíšeme 52, dodržujeme ty sloupečky. Tak potrhneme 2 a 2 plus, pardon, 9 rovná se 11, jedničku napíšeme, jedničku připočíteme, Takže tady to vrátíme dohromady. 1 plus 5 rovná se 6 a pokračuju ve sčítání. Plus 8 rovná se 14. Jo, čtyřku napíšeme, jedničku připočteme, 1 plus 4 rovná se 5. Takže rovná se 541. Tak podíváme se, jestli opravdu jsme se dopočítali Správného výsledku. V sadu roste 541 jabloní. Mm -hmm. Tak, no a ještě uděláme ty broskve, ale jo, uděláme ještě ty broskve, takže to je za C. Těch bylo 236, vykáceli 51 a vysázeli, takže to si dáme do závorky 28 a budeme znova počítat. No, ale ono nám to už tady nevíde, nevíde počet řádku, no tak to zkusíme pamětně. 236 minus 51, 230 minus 50, to je jako 230 minus 50, tak to je 186 minus 1, 185. Já si to napíše radši ještě sem, 185 plus 28. No a to máme. Tak, 185 plus 28. 185 plus 20 to je jako 180, plus 20 to je 205 k tomu. Takže to máme 205 a 8 rovná se 8 a 5, 13, 213. Uh, tak, Pamětně jsme to zvládli. Jo, 213. No. no, vy si můžete vymyslet další strom. Hrušně, kolik jich tam bylo, kolik vykácíte, kolik vysázíte. No, docela náročná slovní úloha. Doufám, že se s ním, až to budete dělat sami, poperete stejně úspěšně.